klidu mešity jsme zpátky na ulici, která má někdy charakter orientálního bazaru. Samozřejmě nechybí nabídka občerstvení. Cestou nahlédneme ještě do muzea čínských dekorací, oblečení a tradičního stínového divadla. Za $20 by vám zde udělali i představení. Vracím se Muslimskou ulicí zpět k přistaveným limuzínám. O možnost občerstvení zde není nouze. Kromě pouličních krámků zde nabízí své služby i honosnější restaurace. Zajímavosti jsou skútrové taxíky s elektrickým pohonem. Jsou to zde možná první projevy ekologického myšlení. Limuzíny jsem už nenašel, tak jsem se vydal pěšky kolem bubnové a zvonové věže na prohlídku zdejšího slavného opevnění.
Poblíž McDonalda můžeme vidět například mládence s vlasy obarvenými na blond nebo pečlivé čištění zlatých nápisů. Zlatem se zde nešetří a zlatá barva je druhou nejčastější barvou hned po červené. Městské hradby z 8. století jsou vysoké 12 metrů, široké 14 metrů a mají délku přes 20 kilometrů. Tyto hradby byly ve své době největším obranným systémem světa. Dnes se zde připravují dekorace pro oslavu státního svátku. Kytky a další dekorace, stejně jako hradby a vše ostatní, musí být v Číně velké. Hradby vytvářejí čtverec o straně 5 kilometrů. Každých 300 metrů vystupuje z hradeb výklenek, který umožňoval obráncům zasáhnout útočníky z boku. Konec tohoto úseku hradeb se ztrácí v dáli či spíše v smogu. Obejít opevnění pěšky by trvalo několik hodin. Proto zde půjčují zájemcům tandemová kola. Na koruně hradeb by mohla být čtyřproudá silnice. Původně používali obránci hradeb luky a šípy. Proto byly výklenky vzdáleny 300 metrů, aby pokryly střelbou z luků přilehlé hradby. Později používali obránci i děla. Z těchto se asi už dost dlouho nestřílelo. Nebýt smogu, byl by z hradeb hezký výhled na město. Teď se musíme spokojit pohledy alespoň na nejbližší okolí.